Po velikonočních svátcích se zastupitelé města sešli na výjezdním zasedání. Nejprve si zastupitelé prohlédli nově zrekonstruované prostory v suterénu základní školy Třebíského, které jsou určeny pro základní uměleckou školu, náhradou za její učebny v obchodním domě Máj. Jak víme, obchodní dům Máj se začne po přestěhování základní umělecké školy co nevidět přestavovat na nový městský úřad. Přestavba sklepních prostor, dílen a skladů v suterénu základní školy Třebíského probíhala několik měsíců a stála kolem 5 milionů korun. Za tuto nemalou investici však město předává do užívání základní umělecké škole krásné nové prosvětlené prostory s veškerým moderním vybavením. Ze dvou sklepních místností vznikla kreslírna, svou učebnu zde má dramatický obor, třída keramického oboru a vzadu je baletní sál s přilehlým skladem a sprchami. Ve všech učebnách je nejen umělé osvětlení, ale také okna s možností větrání, kudy proudí dostatek slunečního světla. Jaký dojem máte z nových prostor pro Zušku? Tak myslím, že ty prostory se poměrně dobře povedly, byly rekonstruovány na základě žádostí a potřeb základní umělecké školy, takže jsou tam obory různé pohybové, je tam baletní sál, bude tam i místnost na výtvarnou výchovu, prostory pro keramickou dílnu a hlavně je to tam všechno krásně zmodernizované dle nejnovějších a hygienických potřeb i dle Evropské unie, takže si myslím, že si to tam žáci i učitelé poměrně dobře užijí. Je to plnohodnotná náhrada za prostory v obchodním domě Máj? To si myslím, že určitě. Samozřejmě trošku jako město stále cítíme dluh, že základní umělecká škola nemá vlastní budovu, ale tady jsme se skutečně snažili, aby ty prostory byly právě adekvátní prostorám v obchodním domě Máj v centru Kralup a hlavně, aby ty prostory sloužily dětem vůbec. Takže pokud se někdy v budoucnu podaří uskutečnit ten sen, že ta základní umělecká škola bude mít vlastní plnohodnotnou budovu, tak zcela určitě ty prostory, které tam jsou, budou moct sloužit dětem při výuce, ať už to bude na základní nebo mateřské škole. Původní sklepní prostory v základní škole Třebíského se změnily k nepoznání. Prostory jsou již zkolaudované, takže základní umělecká škola se může stěhovat. Druhým objektem, který zastupitelé při svém výjezdním zasedání navštívili, je tělocvična základní školy generála Klapálka, která také prošla zásadní rekonstrukcí. Byla zde postavena nová střecha, osvětlení, podlahy a podlahové topení, nová vzduchotechnika, zateplení celého objektu, nová okna, dveře, rekonstrukcí prošly i šatny a veškerá sociální zázemí. Jak jsou představitelé města spokojení s účelností vynaložené investice? Já si myslím teda, že oproti tomu, jak tělocvična vypadala, je to teda výrazný postup dopředu, jak teda osvětlení, podhled, vytápění, podlaha. A hlavně, když si vzpomenu na to, jak těžce teda ta stavba teda opravdu vznikala, tak si myslím, že se teda udělal opravdu kus dobré práce. Doufejme teda, že to dořešíme se stavební firmou, ještě ty penále, co tam všechny máme, a že teda ta stavba bude fungovat tak, jak má. V tělocvičně jsou ještě drobné nedodělky, které však nebrání užívání stavby. Ta již naplno ožila nejen tělesnou výchovou žáků, ale i činností různých sportovních oddílů.